Už nahrávám. More, co ty tady o mě říkáš, já chodím krát do Teska. Co ty, more, tady o mě říkáš? More, piče, co ti šíbe, vole? More, já víš, kolik já mám peněz, more, já mám nauštěl jsem peněz. More. Já když půjdu, more, koupit si to chci, blázne. Ej, more, piče, tam si kradli buzeranty, všichni tě viděli, Nevím, vole. co jsem kradl, když to bylo nedorozumění. More, Dežo s Eržikou říkali, more, piče, že tě viděli, vole, dikem. Dežo s Eržikou říkali, more, že tě viděli, jak jsi to More, kradl. piču. Pičo, vole, nemáš na sušenky za 3 koruny, buzerante. Nedorozumění. More, mě nese, piče, More, já jsem si koupil nedorozumění, pičo. Já jsem si koupil věci, oni mi dali do tašky a neoznačený, No, to dali do tašky, ne, pičo. Já že jsem, more, okradl. Co ti dali do tašky, pičo, mě neser, vole. Ty vole. A co děláš, cigánu, more? A ví padněte z toho kameru, já furt nechci Ej, na kameru. co to tady točíš, pičo? Já vám říkám, že jste přímo kamerou. Vypadíš si na piču, vole, tiska, ne? Vypadíš si na piču. No, mě neříkaj, more, příště, že já chrám v Tesku, že mám peníze, More, tam si kradl, pičo, všichni tě viděli, vole. I Dežo s Eržikou. Tady si tam kouzím golema, more, a já nebudu mít peníze, víš, kolik stojí golem, more. More, pičo, myslíš, že já nemám, vole, pičo, tady, vole, si chodím balit cigarety, buzerante. Špína, more, kradu cigarety. More, tady nejsiš, vole, u vás doma v Chánově, kundo. Tady jsi v Josefovi, vole. Pičo, no tak si sebe přestaň dělat, Já vole. krádu v Tesku. More, kradeš, pičo, v Tesku, co nemáš, vole, na prošlý sušenky za 3,90, vole. Pičo, mě neser, vole. A vy vypadněte z toho kameru. Co tady děláte, do piči, vole, co tady točíte, vole? Co je?